Červené světla zasvětláme odstartovaný závod v Belgii, kde okamžitě máme zezadu předjetí. Pepa Zajda přejíždí Volangera, Spooky Juggernauta a hodně předjetí tady. A první zatáčka je za náma. Volanger poslední. Celtics na 7. místě, ale bojuje s Volangerem. Juggernaut propadl se na 5. místo. Pepa Zajda, vypadá to, pokud nejsem blbý, poskočil. A teďka se stoupil na 7. místo, Spooky na 3. Oliver padá na 4. Juggernaut padá a Volanger se posouvá nahoru. Toto byl crazy začátek. Závod připíše sobě a konstruktérům 75 bodů. Wow, Juggernaut pitstop, stejně jako Volangera. Radši vědět nechci, Pepa Zajda tím pádem i s Celticem postupují o 1 pozici. Žádný speeding do pitlaneu není. A schválně se chci podívat, kdo je na jakých gumách. Juggernaut jde na softy. A Juggernaut, jelikož a vypadá, že si buď servnul penaltu, anebo hodně špatné vyjetí. Ještě je tady třetí možnost, že musel nechat projet právě Volangera. Ale dá se to samozřejmě dotáhnout během jednoho pitstopu a Fastest Elias výborně se vrací zpátky na 1. pozici. A tady budeme mít ještě souboj Red Bullů. Kdo si teda odnese 1. místo? Ale samozřejmě to já nevím, dal se mi kontakt mezi dvouma. A tady máme souboj, který výborně podtržítko Jacob zvládá. Tak já první pozici, toto je kontakt mezi Red Bullama. Pokud jsem si všiml dobře, byl to kontakt kolo na kolo. A máme tady první penalizaci, Pepa Zajda jde do pitstopu. Ale 3 vteřiny bude mít Jacob za mnohonásobné varování. To už minula víme, že Celtics, který má dneska auto jako Aston Martin. Aha, tak, upřímně teď jsem si všiml proč, většina pitoval Juggernaut 3 vteřiny, mnohonásobné varování. Ale abych dořekl větu, co jsem chtěl říct, tak většina lidí, spíš jezdců, už jela do pitstopu. Teďka právě zajíždí i Fastest Elias, že do toho stále dávat úsilí. A máme žlutou vlajku v sektoru 2, je to Volanger, který je ve zdi. Volanger ve zdi a nejspíš má trošku vaj křídla. Volanger padá na 8. místo. A to je škoda. A to je znova ve zdi. A je to DNF. Safety car povolaný na trať. A Volanger končí v dnešním závodě poslední. Toto jsem nečekal. A samozřejmě jestli spíš budou teďka většina chodí do boxů. Ale stále mě překvapuje, že Volanger je na tom tak špatně. Že se mu to jednoduše nepovedlo. Tady máme horší situaci v boxech, která mi připomíná Monaco s Ferrari. Už si nepamatuju v jakém roce, ale připomíná mi to teďka Ferrari se Charles Leclercem, nevím jak tomu říkáte vy. Já mu ale říkám Charles Leclerc. A připomíná mi to podobnou situaci, tady to není tak důležité, jelikož polovina jezdců, asi skoro všichni jezdci, jeli do pitstopu a safety car nám začal a upřímně jsem nečekal, že v dnešním závodě dokáže být nějaký safety car. Ale Volanger mě uvedl v opak. A plus, když si vezmeš, že ty formule jezdí třeba 100 km za hodinu, ty musíš jet prostě podobně. Protože ty ještě nejlépe musíš být
Tohle ty musíš být nejrychlejší na té trati. A safety car nám končí a máme restart do závodu. Který začal právě Jacobem a pokračuje až po 7. Caltixe a všichni jsou restartovaní do závodu. Juggernaut se dostává přes Caltixe, Olino přes Pepu Zajdu a restart nám přinesl net 2 SC, co se dostali o příčku nahoru. Poslední 3 kola do konce závodu. Prakticky řečeno 3 kola do konce letošní sezóny F1 24. Elias a DRS máme zpátky. Tady máme souboj a výborný Juggernaut. Dostává se přes Pepu Zajdu. Páté místo, samozřejmě ne dlouho, jelikož je 6 vteřin, ale celkově bude mít páté místo, výborně Pepa Zajda, který předjel z vnějška, prakticky z vnitřku spíš, který předjel z vnitřku Juggernauta a tak se nám vrací zpátky, jak to bylo. A máme konec závodu a já jsem Jantar, protože jsem si nevšiml ani Fastest Elias, první pozice a poslední závod letošní sezóny a i poslední titul letošní sezóny. Formule 1 Rolex Belgian Grand Prix si vezme Fastest Elias. Ještě jednou gratuluji mockrát. Driver of the Day bude Pepa Zajda. A ještě jednou gratuluji Eliasovi, který si tady může užít oslavy na pódiu. Druhý je Jacob a třetí je Spooky. A na posledním pódiu toto si Elias musí užít. Tady můžete vidět jeho inženýra, tady se můžeme podívat už na spreje, které lítají ze šampusů. Spooky ještě se dostal na to 3. místo a ještě jednou gratuluji Fastest Elias k poslednímu, vlastně k poslední výhře v letošní sezóně. A všem, co jsou tady, hello guy. A pro všechny, co jsou tady, ještě jednou děkuju vám za ty 2 závody, děkuju všem, co jsou tady z ownerů serveru FRL za tu šanci, co jste mi zdali. Tak ještě jednou nashledanou a snad se uvidíme i v příští sezóně. Nashledanou.